Co hlubí? Tak, přesně tak. Bude zidem falu. Bude tě maňmo. A bude tě pozbuzovat. 2 + 2 = 5. Čoho? Zemiakou? Ano, zemiakou. Takže ideme zpěvat o zemiakoch a tento tu vedle mě je strašný. Kedy bude pršať? Pozrite se na ty květky. Aké jsou škaredé. Už nemali vodu. Asi dva... Nech prší. Já ano, já ano, já ano.